Čus, začíná video, dneska už video, kde začíná Minecraftu. Dneska tu máme Among Us v Minecraftu s Portym. Bus! Ahoj, ahoj. Dneska tu máme Among Us v Minecraftu, jmenuje se to Among Slimes a je to na serveru CubeCraft. To je docela dost známý server, už jsme několikrát na něm natáčeli, hodně krát. A tohle je prostě předělaná verze právě Among Us. Nicméně, mohli bychom si dej dát, dokonce můžeme dělat i private game, ale to dávat asi nebudeme. Nicméně, pojď, hoď si tam teda join game, nebo má tu raketku. A já už jsem kámo, jsme tady nice! Oh. Nice, stop. Kámo, my prostě jsme se připojili přímo do toho doplního. Aha, vyber si kámo barvu. Nice. Já chci být. Kde si vyberu? Tady color se mám. Ne, to už je vybraný. Musíš mít, nemusíš mít rank gold, koukám, tak nevadí, nevadí, můžeme si vybrat. Barvu. Kámo, jsem modrej. Já jsem bílej, ale já jsem crewmate. Já jsem, nebo cyan jsem. Jo, vážně jsi crewmate? Jo. Jo, jo? Je naby. Nicméně musím říct, že hrozně se mi líbí, jak vypadají tyhle ty týpci, protože to takhle prostě vypadáte. Já jako sám sebe vidím takhle, ale prostě vypadáte úplně totálně jinak. Jakou že máš barvu? Hele, já mám. Máš to i v inventáři. Bílej, jo. Oh, nice. Yeah. Nicméně, klasicky tady prostě děláte děláte tady tasky, klasicky. Ne. Někdo vypnul světla, kámo. Tělo! Takže tělo bylo nalezeno, dobře, no má klasicky, prostě do chatu můžeš teď komentář napsat, jakože prostě co se stalo, kde to našli, no, kde to bylo, ty kráso, Yellow Navigation. Ty jsi to našel, to tělo? Jo, našel. A už rovnou teďko za chviličku můžeš voutovat. A jak se voutuje, kde kliknu? Máš má máš knížku ve prostředku, jo. A můžeš někoho zvolit. Nic své lidi, ale pokud byste chtěli prostě dát další kolo tady třeba s Portym, zase z dalšího Among Usu v Minecraftu, tak nezapomeňte hodit like a uvidíme, jak se vám to bude líbit, protože jako musím říct, že tady to fakt jako vypadá dobře a jinak koukám, yes, že dokonce i dva impostři kámo jsou. Jakože máš barvu? Já jsem cyan, taková tam modrá světle, no chápem se. Jo, vidím tě, tamhle takový ten vedle růžovýho stojíš, ne? Jo, přesně tak. Jo. Dobrý. Já jsem dal momentálně teda jakože skip, protože já jsem jako vůbec jako nevím, jo, chápem se. Yes. Takže, okej, green, někdo vote. Někdo mě, lol. Kdo tady momentálně vidí, že jo, green, white, skip, jasně, všichni dali většinou skip, takže nice. Tak jdeme dělat teda dalšímu teďko ty tásky, jinak ty tásky máš napravo, prosím tě, jo. Jo, aha, ale nemám ukázaný jakoby přímo, kde ty tásky jsou. No to ne, no, to jako musíš na té mapě najít, ale je taky to super, vlastně máš tu mapu, vlastně nalevo, kde mu tady vidíš, tam máš ty křížky, tak tam mu tady se máš dostat, tak tam máš ten tásk. Jo, aha, ty to jsem nevěděl. Což je prostě super, jak je to prostě udělali, fakt je to jak klasicky jak Among Us prostě. A já si musím vypnout takový to, jak se mi kejve jakoby obrat. Cože? Já jsem umřel, kámo. Pěkně. Jo? Tak to jsem třeba jako vůbec nečekal, protože byli. A to mi ale nemáš říkat. Já vím, ale prostě. Kde jsi umřel? To ti říkat právě nebudu, ale řeknu, že jsem umřel. Dobře. A nebudu ti ani říkat, nic ti říkat nebudu, ale tohoto je fakt hustý. Hlavně jsem zvědavý, jestli můžete i po té smrti, teda potom jako duch, dělat další ty tasky, protože nahoře si můžete všimnout, že to máte taky total task completed, takže potom následně byste teda mohli jako nějaký ty tasky ještě nějakou dál dělat, abyste jsme teda jako vyhráli, že jo, chápem se. Nicméně, kdo si myslíš, kámo, že to byl? Hele, nevím, podle mě to nebyl červený určitě, protože toho jsem viděl u sebe, aha, ale já si myslím, že to byl self-report, takže to mohl být, já nevím, ale kdo to voutnul, jo, Purple to podle mě byl. Jo. Fialovej. Já ti nemůžu říkat nic, jako jestli to byl on nebo nebyl. Podle mě to bylo fialovej, neříkej mi to, ale podle mě to bylo fialovej, protože to jakoby, nebo takhle, je nejvíc podezřelej. Já jsem chtěl dát vote, ale nejde to. Nevadí, jsem to chtěl vokcat. No nevadí, hele, nicméně teda nikdo teda zase voutnutej nebyl, což je teda velká škoda. Já ti to prostě říkat nemůžu, prostě hrozná škoda, abych ti to nejradši řekl, ale nejde to. Tohle to bude celkem zajímavý, já teďka přemýšlím, Porty je stále bílej, kde, jo, Porty je tamhle, ok. Yes. Pej, Red, where are you go? Jakože vůbec nikdo nepíše, co? To I went to TNT. What the fuck? Doing the code. On se ventnul, ten debil. No ne, kámo, tam je, jo, na té mapě TNT. Všimni si, na levo je přímo nějaká ta sekce, která se jmenuje TNT.
Takže zase jako pozor, jo. Tohle bude celkem zajímavé. Já už bych jako hrozně byl rád, kdyby konečně alespoň jednou vykopli, protože furt neustále všichni dávají jenom skip. It's blue or purple, no. A nebo takže... to může být ještě or black. Prej, why hned? Už se všichni najednou úplně taky to, oh, cože, proč bereš mě? Já to nejsem. Jako aspoň by mohli teda jako voutovat. Aha, green to leftnu, dobře. Je, tak green byl stejně jako koplej. No jasně, tak voltujte. Já to skipuju. Kalpo, tady to je ten červený, vole, a úplně starý mě teďko vodí za nos. OK, 1-1-3. Takže stále máme mu tady skip, stále furt nikoho jste nevyhodili, tyjo, co to je s váma, boha. Já bych to nejradši řekl prostě, kdo to byl, ale to nejde, to je úplně hrozně na prd. Jinak přemýšlím, jo, tady, já jsem teďkom tady v tom TNT, to já musím říct, že jako lokace je to teda jako docela hustá. Jo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, nice. OK, kam získal jsem dokonce i nějaký XP. Kdo to byl? Teď jsem to tady viděl, kámo, fialovej, počkej, neříkej mi, že jsi byl imposter. Ne, nebyl, byl to fialovej. Ale byly dva impostři, že jo? Tak to musel být ten černý nebo ten červený. Je to možný, ale já jsem si právě bych si myslel, že teda jako toto, že byl ty, protože vy jste tam byli oba dva ty a ten fialovej jenom jediný, víš co? A já úplně, cože, no to ne. Hele, dobrý, jdem se teda připojit do další hry. Among Slime, hodím to tam, jsem momentálně připojený. Doufám, že yes, jsme tady všichni. Hello, baby. Super. Hej, tam je nějaký marezák. Jo, dobře. A vedle něj hned SpongeBob. Vedle něj hned Pluto. S Mickey Mouse. To je prostě nejlepší trojka. Boha. Nevím, jestli tady je... I'm imposter. Nevím, jestli tady je víc map. A Krumite, bráško. Já jsem bílej tentokrát. Zelenej. Jo, já jsem přímo za toho. Já jsem večkou teda jako bílej. Takže, nice. Co? Já jdu do navigationu, mám tady červenýho vedle já sebe, taky mám tady i tebe. Já, co mám dělat tady? No právě to je zrovna ta věc, co jsem já předtím taky nevěděl. Právě, že tam máš navigovat, právě se jako, že máš jít k nějaký planetě. Já už nemusíš klikat na ty planety, co ti to tam dole ukazuje. Jo takhle. Asi. No, to je easy, jo, je to tak. Máš pravdu. Jo, nice. Tak ty vole, počkej, vyplý světla, a kdo tady byl s náma? Červenej, OK. Musíme se dát pozor, prostě, hej, budem chodit spolu, kámo, bude to jednoduchý. Aha. Dobře. OK, takže okay. Černý je mrtvej. A yellow. Takže já řeknu, že to nejseš ty. Yellow ne, žlutý není, žlutý ještě naživu. Ne, ale ty, že to nejseš. Takhle. Voting enabled, OK. Blue walked out of the place where I found the body. Aha, kámo, takže pej modrej. Tak já dávám modrýho, instantně. Instantně, kámo. No. Ať konečně už někdo vyletí. Já chci, aby někdo chcípnul už konečně. Daver, yes! Jak odjel. Tak to je topovka. Jo, byl to imposter, nice. Takže ještě máme, kámo, jednoho impostera najít. Pink, je to růžovej podle mě, já budu s ním furt chodit celou dobu. Tak já budu chodit za tebou taky. Je to podle mě růžovej. Kámo, podle mě to je růžovej. Přesně nic nevidím vůbec. Budeme tady spolu, v pohodě. Já jsem teďkom v tom, s červeným. Červený to není, ten dělá outučko. A tak červený byl předtím s náma, že jo? Takže to jako nebyl žádný, jako žádná možnost. Yes, čekaj, já se podívám, jestli náhodou nebude tady. To jako logicky, že jo? Peru ty elektřiny, kámo, já si umřu, tak to byl růžovej. Já teďko dělám taky ty kabely, kámo. To je úplně topovka, že tady prostě máte takhle i kabely, máte tady prostě všechny ty tásky, které jsou v Among Us, to je úplně paráda, nice. Okej. Okay. Máme to nahozený, pomohl mi s tím žlutej. Paráda. Tady vypadá, že je clear. Kdo ještě vlastně schá... Tady, bacha, žlutej tady. Aha. Jo, je to žlutej! Kámo, je to žlutej! Jo, yes, kámo. Tě zabili, co? Jo, zabili mě. Prostě, žlutej yes. Žlutej mě zabil. Žlutej prostě čekal. Kámo, What the hell? Jak úplně prostě my dva, kámo, přesně řekneme, že to je žlutej. A on je. Ne, kámo. Jsme tady tři, já to nejsem. Jo, no. Víc, když to byl ten červený. A já ho viděl. OK, dobře. Ne, kámo, je to... Já ho viděl prostě toho. No jasně, je to žlutej, to je úplně ocas. To je prostě dement. Jak to úplně skončí, že ne, já tady byl. A kámo, kdyby to fakt on nebyl a bylo to ty. No právě.
Jsi to ty nebo ne? Ne, nejsem, je to žlutej prostě, já ho viděl do háje, ale prostě jako ten červený by mohl taky voutovat. I saw him Hello. Kill. Yes! Vyhráli nice. Jsme, kam byl ta animace? GG! Kámo, ta animace. Já jsem musel zmenšit chat, on je úplně obří. Mně to přijde jako fajn celkem, ale nice, vyhráli jsme. Nice, moc. Škoda, že Porti teda umřel, to je velká škoda. Kámo, jsem smutnej, brácho. Tady je Ricardo Milos. Co? Dáme si ještě jednu hru, počkáme teda na Portiho, tam mám tady Porti, jo. Už vychází, super. Tady jsem. Dáme si ještě jednu hru, já jsem na to Ricardo. Strašně zvědavej. Už se připoju. Jseš tam? Taky. Jo. Jo, jsme tady spolu, super. Nice. Já furt stále mám 20% šanci na to být imposter. A furt jsem stále nebyl, což je hrozná škoda, abych docela jako rád byl. Nebo alespoň třeba i kdyby byl Porti, že jo? Jsem fialovej. OK. Ale co seš ty? Červený? Zelený. Zase zelený, jo? Je, počkej, tady je táska, jsem ho nešel dělat. Jo. Já jdu teďko sem, jinak tahle ta mapa, co taky na to koukám, tak ta mapa je vlastně ta první mapa v Among Us. Jo, to je přímo jako předělaná ta první mapa, ano. Což se mi byla, musím říct, že docela hrozně líbí, že takhle prostě třeba jako dělají. Kámo, tady je swipe card, ježišmarja, to přesně nesnáším. Je to sneak to start swiping move? Kámo, tak to je luxusní! To, proč? No, jak udělali prostě ten swipe tou kartou. Víš, jak uděláš swipe tou kartou, že prostě dáš pravý tlačítko, držíš shift a musíš se fakt hejbat jakože, někteří říct jako, jo počkej, teď udělám ty světla. Tak já to chci vidět, já to budu dělat možná taky. Okay. Ne, nejdu, já tam nemám ten task. To je zmetek! To tě zabil. Já je to self-report, to je self-report. Já ti to říct nemůžu, kámo. Ne, nejdu self-report. Ale říct si to nemůžu. Nemůžu, kámo. Zmetek do hajzlu. Že takhle hned na začátku, prostě mezi prvníma lidi. Fakt strašná škoda, nejlepší to, když umřete na konci, co si bude. Máš nějakého tušáka? Jsi dělal kartu? Já jsem šel do elektřiny. To je taková ta klasika, prostě když přijete do elektřiny, tak instantně vás tam zabijou, že jo? Podle mě to je oranžovej. Oranžovej? Takhle kámo, o oranžovém teda jako nevím. To ti, co ti přiznám. No, tak je to bílej, vole. O něm taky nevím. Tak ty vole. Já ti neřeknu, fakt nevím. Já jediný ho vím, ale to ti říkat nebudu, kdo to sakra je. Tak je vědět, že by prostě asi avkuje, no, je to možné, že to fakt avkuje. Nicméně červený, teda jeden vote a jinak 6 votů, dobře, takže... Yes. OK. Kámo, zkusí fakt v té, kde to přesně je, v adminovi si potom vyzkoušej opravdu toto, to swipeování té karty, protože to je fakt prostě pecka. OK. Ale to musím, hele, oranžovej neávkuje najednou. Najednou? Že by. Já se kouknu, jo, já mám dělat task v TNTčku. Takže to je modrej. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, nice. OK, půjdu do security, tady udělám ještě kabely. Se strašně prostě líbí, jak je to dělané. A ty jako duch taky můžeš dělat ty tasky? Právě, můžu. Protože má jak v Among Us, prostě můžeš to prostě všechno dělat dál. Jinak já se lidi asi vypnu bobbing, což je tady tohoto, aby... Jo, já to taky vypnu. Aby se neustále nehejbala ta mapa, že jo, prostě to je opět totálně otravný, když prostě chceš tak to dodělat. OK, kámo, mám tady tube test, come back in a minute. Tady si, jo, ještě za minutu se ten task udělá, dobře, zajímavý. Jo, to tak je. OK, zase lights out, dobře no. Jo. Ty, ale zatím jsme teda jako nevyhráli na to, že bychom teda ty tasky... Bílej proběhl kolem toho, kolem světela vůbec jakoby nešel to? Jo. Opravit, jo. Až tak, jo, takže možná, že bílej? Možná. Oh, dobře, takže červený je mrtvej. A našel ho modrej. Já mám takový dema, že to je spíš tenhle ten, pokud se nemýlim. Tak teďko počkej, já mám takový, že ten mě právě zabil. Já teďko přemýšlím o tím, je škoda, že třeba já nemůžu vidět jakoby toho druhého impostera, kdo to je. Podle mě to je White, podle mě to je, ty jsi impostr? Já? Ne, já jsem mrtvej. A co říkáš, jakože, jo jasně takhle no, že, ale že, teď to ani v Among Us nevidíš. No jasně, ale je to škoda, že když umřeš, tak bys to mohl vidět třeba, jako jo, samozřejmě můžeš si potom napovídat, ale jako v rámci hry to dělat nebudem, chápem se jo. Já jsem napsal v hit místo toho, já jsem debil. On to leftnul, lol. Aha, no, takže...
Kámo, jo, imposter už jenom jeden. Takže byl to bílej, kámo, měl zpravdu. White was the imposter. Přesně, nice. Pecka. On jako kdyby už prostě věděl, tak se radši odpojil. Já jsem si řekl, oni mě uhodli, odpojil se. Baby rage. Přesně tak. Nevadí, nicméně, já se jdu kouknu tady do tohohle, kliknu tohleto. Mám to hotový? Mám hotový task? Jo, mám hotový task, super. V medbay. Ty kabely vypadají docela dobře, jsou dobře udělaný. Explosion v TNTčku, kámo. Rychle běžím tam. Musíte do TNTčka, TNT design. Jo, dobrý, je to vidím. Kámo, já vidím mrtvolu, bohužel nemůžu dát report, ale vidím mrtvolu. Yes? Jo. Nebyl to žlutej a nebyl to modrej. No, prostě vidím mrtvolu, ale neřeknu ti koho, ani jakou, ale prostě je tady, no. Jako zajímavý, no. Žlutej a modrej to nebyl. Já bych jí rád reportnul, ale prostě nejde to. Já reportnul, žlutej a modrej to není, to vím. Je to v navigationu, by the way. Ty řekneš, že mi to nemůžeš říct, a pak mi to řekneš. Ale jakože kdo to je, to ti neřekne, nevím, že kdo to je, jenom abys věděl. Proč to nejde reportnout? Ah, máš to. Já jsem zrovna dodělal task, tak dobrý. Kámo, neříkal jsi, že modrej je safe? Je no. Tak proč tady tenhle najednou ten sign říká, že tam byl s modrým? Ale v sekuritce. No. No, to je jinde úplně. No a když jsi říkal, že ty jsi byl taky s modrým, ne? Já bych si tipnul Cyan, protože jako je to, jak teďko to čtu, tak já bych si ho tipnul. No je černý, ale on si vůbec ne to. Myslíš, že to je černý? Když to není černý, tak je to 100% ten světle modrý. Nebyl to impulse. Jak se jmenuje ten white blue? Cyan, tvrdý i. Hele, Cyan už chce dávat meeting button, kámo. Už to tam chce dávat, kámo. Jak to instantně napsal, že... It's Cyan. Oh. Vyhodili? Jo. Tak teď jdu říct, už můžu. Byl to ten světle modrý. Já vím. Zmetek jeden. To jsou dementi retardovaný. Teď máme ještě jednu hru. Dáme si ještě jednu hru, nakonec, protože tady to, co byla teďko předtím, tak to byla fakt dost divná. Tak si zahrajeme ještě jednu, protože... Prostě why not. Chápem se. OK, konečně kámo jsem červený, yes! Já jsem bílej, brášku. White. Oh, nice. Budeme si říkat, co jsme, nebo ne? Jako co jsme? No. Takhle, já jsem crewmate, že jo? No. A řekl bych ti to, i kdybych nebyl. Klasika, no. Ach jo. Ty jsi imposter, že jo, jak jsi stál? Ne, nejsem právě, co ti to právě... Tež. Myslíš? Jo. A teď ne, sakra. Ne, ne, fakt nejsem, jsem crewmate. Jak to mám udělat? Jo, aha, takhle, tak to je cool. OK, nice, co mám? Udělal kartu teďkon. Oh, jo. Self report. Myslíš? Podle mě jo. Upper pink self report. Podle mě to je self report. Upper engine prey. To jsi nebyl ty? Ne, já byl v tom, v autučku nebo něco takového, co tam je, vůbec nevím, jak se jmenuje. Vůbec jakože nevím. Takže myslíš, že to je teda modrej? Nemyslím, já si myslím, že to jsi ty, vole. Tak seš zmetek, já dám toho modrýho, já vůbec nevím. Podle mě to seš ty, kámo, ty teďko tady se mnou úplně zkoušíš. Kámo, co já? Já si myslím, že to seš ty. Ne, fakt to nejsem. Podle mě to seš ty, kámo. Na mě to neskoušej, tyhle taktiky. Kdo zase tady skipu, nebo nedělá ten vote, boha? Já ho dělal, já jsem vote tebe. OK, nice, počkej, já... co? Nice, paráda. Takže růžovej byl imposter, dobře, tak to jsem ani třeba jako nevěděl, ani jsem ho nehlasoval nic, dobře, takže jednoho impostera máme z krku. Yes, a kdo repoutl, kdo to? What? Co se děje? Meeting. What? Prejže možná oranžovej, jo. Však oranžovej tu ani není do hajzlu. Ne, asi. What the fuck, ty vole. Trošku jako nechápu, teda jako abych se přiznal. Dobře, modrej dokonce odešel. Nice. Kámo, ty jsi mi dal hlas, co? Ty zmetku. Nedal, to skipnul, ale podle mě to seš ty. Proč si to furt myslíš do hajzlu? Nevím. To není fair, lidi. To... Oxygen League, kde je Oxygen? LOL, tak ten je jasnej, kámo. Kdo?
Žlutej. Žlutej? Tak já dávám emergency, jo? Počkej, ne? Myslíš, že to je žlutej, jo? Myslím, mám takový podezření, já půjdu takhle pomalu za ním. Já jdu udělat ten oxygen a přijde upload, to nic. Oxygen leak. Jdu to opravovat, jo? Počkej, 7, 1, 5, 0, 4. Černý. Co? Asi teda. Jo, byl to tam, byl to černý. Jaj. Tak tohle to by mě vůbec nenapadlo, ty kráso. Jo no. Vůbec. Jo no. A porty celou dobu. Jseš to ty? Teď jsi se jinak podezřele zeptal. Zmetek. Hele, nevadí. Já myslím, že tyhle dneska můžeme ukončit. Doufám, že se vám líbilo, pokud hodíte like a my se uvidíme ještě někdy příště u dalšího pokračování. A snad narazíme na nějaký trošičku více rozumnější lidi. Chápem se. Yes. Tak se mějte. Čus.